10? No, bace, ten, aj ten, ty už má tak 4 kg a ten má snad 8. Jak živej? Mi sa ale zdá, že tu byli aj morské ryby. Že rybky? Ryby všechny už spí. Myslím si, že tu jsou ty akvárka, co byly na tom hradě. Tam byly takové akvárka přece na hradě takové. Tu mám hezčí akvárku teda. Barevnější trochu, že rybko? Co to je za ryba? Je taká plocha. Ale ona furt se tak dívá, chudák. Má ten čumak dopředu. Vždycky je to sama, ne? A boj se. Neboj se. No. Kuk. Ona bude jedla. Mm-mm. Jo, to jsem chytal. Štipky, plotice. Struhy, kapši. Karasy, všecko.